Právě přijíždíme na letiště Praha. Děláme tady fakt jeden velký projekt. Podílíme se na řízení mezinárodního letiště s miliony cestujících ročně. Staráme se o správu infrastruktury, podporu provozu i plánování dalšího rozvoje. Klíčovou je pro nás v tomto ohledu naše platforma LetGIS. Stávající GIS řešení, používané bezmála 2 dekády, přestalo odpovídat stále náročnějším požadavkům a to byl také impuls pro jeho zásadní modernizaci. Společně s Unicornem jsme proto realizovali přechod na technologii Esri, jednotnou Enterprise GIS platformu, která nám umožňuje vytvořit pevný základ pro jeho dlouhodobý rozvoj. Z projektového pohledu byla realizace LetGIS především o propojení světa IT, GIS specialistů a provozu. Společně s dodavatelem jsme nastavili jasné řízení projektu, pravidelnou komunikaci a postupné dodávky funkčních částí řešení. Díky tomuto přístupu se dařilo systém nasazovat plynule, bez negativního dopadu na každodenní chod. Naší rolí bylo převést potřeby klienta do stabilního a rozšiřitelného řešení. Platforma ArcGIS dnes podporuje správu infrastruktury, investiční plánování, analýzu překážek i publikaci webových aplikací pro různé skupiny uživatelů. Nešlo jen o samotnou implementaci, ale o dlouhodobou spolupráci, porozumění provozu, práci s datovou kvalitou a těsnou integraci na další klíčové systémy. Dnes mají naši zaměstnanci přístup k jednotným a aktuálním datům napříč celou organizací. Zlepšila se koordinace projektů, snížilo se riziko stavebních kolizí a rozhodování je rychlejší a přesnější. Platforma zároveň podporuje plnění národních i mezinárodních požadavků na správu leteckých dat. GIS už pro nás není jen podpůrným nástrojem, ale klíčový systém pro řízení letiště. Řešení jsme navrhovali tak, aby bylo připravené pro další rozvoj. Budoucí integrace se systémy jako BIM nebo CFM umožní efektivní sdílení dat a zajistí, aby se prostorová data stala přirozenou součástí každodenních procesů. Díky technologii Esri dnes dokážeme data vnímat v jejich prostorovém kontextu a právě ten je klíčem ke správným rozhodnutím. LetGIS dnes není jen hotový projekt, ale je to platforma, na které můžeme dál stavět. Spolupráce mezi letištěm Praha a Unicornem ukazuje, jak důležitá je jasná vize a kvalitní partnerství. Jen tak mohou vznikat řešení připravená na budoucnost.